Ne, proč to? Proč? Tak. Začínáme v němčině novou lekci, že? Aha, pátou. Ježí, mi dostaneme známky, jste čtvrté. No a dej mi němčinu. Tam to bude. Němčinu. Ale je to děsko. Je mi jedno to. To už umím nic. Já mám to názor na to, he? Jo, počkej, ukáž, já to musím ukázat. Je pak jsou ty hory? Tady ne. Tady. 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 Nevím. Hej, taky bylo 50, ne? No to jakože, já nevím. No to ne? No, však jo. To jsme měli ve škole. Já, Rysi, Ulbung. Jo. No? My píšem. Ale když je to, my píšem, aha. Proč? Banana barvy. Tvrdé. Tvrdé. Měkké. Tvrdé. Měkké. Proč si to fotí? Já se to nevidím, jestli to natáčím. Protože já nevím. Cože? Já nevím. Tvrdé. Velmi měkké. Velmi měkké. Tvrdé. Ano, jak to máš? Měkké? No úplně, si chci na to tvrdé. Nechoď! Barvami mě, významně. Nechce mě! Barvy tvrdé? To bylo! Já se to nefotím, já se to točím! Přesvědčili. Marču! Přesvědčte z toho, do píče! Přestaň dázet, přestaň dázet! Já se to smáčím. Jo, jo, jo! Stav! Ne, barvy! Vážu! Ne! Fuck you! Proč to fotíš? Proč tady fotíš? Já natáčím!